Ahoj, já vás vítám u mýho dalšího dílu z tady té hry, která se jmenuje Warface. A zase dám do pozadí nějakou hudbu, jako to bylo předtím, protože se to malinko chytlo. A já vám chci taky poděkovat už skoro za 100 sklenutí a celkem dost dobrý ohlas ohledně toho minulého dílu, takže kámoši a někteří fanoušci mi říkali, abych natočil druhý díl. A taky bych vám chtěl poděkovat za 120 odběratelů, jako, že to takhle rychle stoupil, jsem nečekal. No a jsem Thailand s několika lidmama, no spíš jenom s jedním, s kterým jsem to začal minule, s trollerem, pozdrav. Hazard. A potom ještě se Sion, ten tady nebyl, to je další člen mýho klanu. Čau. A potom s fanouškem z YouTube Nian.cz. OK. No. Zase napište do komentářů, že jestli bychom to neuměli, protože nikdo z nás tu není jakoby nějak úplně super dobrý. Jenom máme tak troller, že on to co k tomu umí. A taky Roy, ty tady není. Sam byl si Amerika, ne? Čím víc Ameriku, tím líp. Jo, no. Když se totiž taky potom nechce umírat, víš? Sam nebyl si Amerika. Nemůžu. To nebyl si Amerika. Já mám snipera. Já jsem medic. Tak jo, tak ti budeme věřit. Join. A mu nevěřím. To se nedíš. Vy jste už prý ve hře, jo. Já mám 120... Já mám 122 epic screenů. Já vlodím screenu, mám... Tebou! Ne. To jsme... Ulala, my ding ding ding. To je to, že... Ulala, my... Tak tenhle týpeč se paťbou trpěl. Jo. Zase dám do pozadí teda nějakou hrbu, vidím jakou. Každopádně tam nějaká bude. Jo, jsem se spavnul. Jep, musím hluku počkat na synchronizaci. Musím na hluku počkat na synchronizaci se serverem. Dobré už. To nic není. Nechoďte k tomu. Vypravit. Ups. Čoholky. Jasně, sniper vždycky první pohled. Půj, musím počkat na synchronizaci se serverem, že je to takový jakože... Co? Sér mi na tady ty hry, že musí být jak vojnice spavnou, to se mi nelíbí. Hru jedu zase na střední detaily pro vaši informace. Ou, oh. Počkej, musím synchronizaci blbou. Tu platněte C4. Látám. Ale víte o tom, že tam to dosud ještě asi 50. Štít, aha! Já nemůžu moc se hýbat. Dobrý. Sever Mordor! Burňa. Děkuju. Koupu. Ještě uživ jeho! Dick, dělej tady ještě! Ježiš, já se to hodí. Ten je pitomý, to by jdeme dal. Kurňa, nechci to mít, se oživit sám. Ještě mají talala, mají ding ding ding. Zase hrajeme dvě základní... Hrajeme zase dvě základní mapy kvůli tomu, že tady ten stream, tady hrajeme, nemá bohužel tam ty stažený, takže teda udělaný, takže... Bohužel. Takže doděláme tyhle ty a potom co nejrychle jdeme na ty další pokrokový, třeba tam kde je ten boss nebo a tak. A nechceš to střihnout, dokud nedostaneme nějaký ty, který jsme ne, natáčeli. Ne. Budu nic stříhat. Já ho střelil do Anou. Ne, tam je evakuation. Já si vezmu toho snipera. Utíkej, já ti věřím. Chci udělat slide kill, tak nic. Já bych si nejradši přijel k těm nepřátelům, ale tady vás pak pokosil. Slide murder! To ne, nebych si teda moc nepokosil. Já bych lík mají amu. A pak až bych zvlezl ty do vrtulníku, tak bych potřeba ten ušitek. Půjde mi bolí hlava. Tě budu píchat ze zoru. Fuj, jsi taky uchyl. Já myslím, že... Dejte jí dost potom 4 klidy defibrátorem.
To bude práce medika. Padne. Because extra XP. Ano, tady mají ta lala. My name, name, name. A nechápu, proč se tady Dragunov jmenuje SVK. Že to je zkrátka. Děček, já se omlouvám, jestli to nebudu moc komentovat, protože mě strašně bolí hlava a je ráno, takže... Teď mají úlala. 12.56. Ano, nevím, kdy tady to video uploaduju, každopádně je ráno. Tečkom, takový v našem čase. Au. Díleš. Kurde grna. Kurva, lehně ty píča tlustá. Dobrej si. Medic? Sniper. Hodil co? Jsem jim, hodila bys to jim banda. Taky trochu. Jenom jakože volí znout. Tač mají tala. Já. Banda. Já. Kejte. Kač mají ammo. Hej. Kdo pak to tam? Máte všichni? Jo, dobré. Já. Jo, dík. Ještě se ložím. A pojď, Gáďo. Čup. Pomezdy. No, dva prsty, anál. Dva prsty a jeden. Jeden prst, piče. Padal. To oh. Náhodou měl. Málem na trolera spadl jsem. Pojďte, poradli. Aha. To je dobrý. Tak kde je ten medic? Tady. Mě to je vedle tebe. Jo, aha, to byl malou, nemyslím, že to je hlava. School Hunter! Stej mi melou. Tady jsem. Jo. Jel s nimi. Tak. Plnej. Jel fat. Já bude, to je tak zabugovaný, ty vole. Kliknu vole a on to jakože ne. Jo, tady do mě furt naráží. 20 FPS, nice. To ještě ujde. To je hratelný. FBI, zahoďte zbraně. Já si tady chci dát slide kill. Slide kill! Já to zkusím, dát slide kill ze sniperkou. No scope. Oh, tak. Teď mají booty. Udí. Teda, kterka mi ho vyčilodila. Já a moje sniperka. Zmáš, začíš zašikanuju blbečku. Puerto! Teďko nevím, komu jsem to vyčilodil. Já jsem dělal slide. Oh my goodness. Wow, luck. Dobre. Oh my goodness. Jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. Pičo mě nabral, bacha, šikanuje mě. Tě šikanuje. Šikanuje, what the fuck? To je bugry, to šikanuje. V tom případě já taky. You are prostě. Já až tam už na kempi ty snipera. Tohle mě zachránil. To je jo, to fuck, já se spadl. Do rytě. Pojď mi ho, kete. Pojď. Rebel. Tak pojď, Foxyku. Pojď. Čeho tam strčím, pojď. Oh. Fuj, tak fuj, já jsem se šáhl na Negra, ty vole. No, ty vole. Zase se spadlo, ty vole. Ty je horší jak Ty je horší jak Minecraft, ty vole. A lava. Ne. No pič. Jebat. A seru na to, beru to přes pračky. Já jdu za tebe. A, dobrý. Jo. Já krčím baldou před těma předtím sniperem. Šede to! Šede! Ale když jsem toho snipera vykudlil. Oh, touch my talala. Já mám zadku. Foxyku. A žádný rasismus na konci, jasný? Maybe. Žádný rasismus. Ježíš. Je má vyní rozhodnutí. Jste všichni.
Tak pardon, že ho mám odstřelovat. Já tam ten obrázek Obamy, já už to vidím. Ještě mě bolí palce. Já jsem Obama v jeho armádní verzi. Prostě a mezi Hispáncem a černochem je velký rozdíl. Jo, žlutá černá, to máš jako karamel a čokoládu. A nebo sperma a mlíko. Já jsem na černochem. Nebo jako sperma a mlíko. Já jsem si to jednou spletl. Víš, já jsem nekakal, sorry, já se tady trápím. Oh, ready, nic nepotřebuju. Pojď. Já jdu z Ameriky, nevím, že tady někdo je dál. Jo, prý. Touch my ta-la-la. Oproti tamtomu videu dneska dáme asi dvě mise nebo nějak tak a... A versus. A versus nevím, ne, to už nedáme, dáme jenom jakože nějaký mise ještě. Maximálně dáme další dvě, aby tady byly tři mise, ne, jako v minulém videu tam byla jenom jedna. Jo, sice tam byl dobrý ohlas, ale i tak. A potom to zase ukončím. A video tam nahraju maximálně do zítřka, ale jinak nevím, uvidím, kdy tam bude to video, ale maximálně do zítřka, minimálně do 2 hodin. Profesor, to jsi na chatu první. Ale nevím, jsem dobrý. To se nedělal. Warf shit. Tam honíš nebo jako co tam dělá? Dobrý už. Já to nevím. Proč jsi tak ošklivý? Protože jsem černý a mám snajperku. Kde jsou nějaký angry? Jak to jsi někoho zabil s brfancí přes půlku mapu? Nebo přes čtvrtinu. Počkat, my začínáme na konci. Už se tady vždycky točíme. Tady se to asi nějak nepovedlo, tady máme končit. Co to může varmrt? To je reasons. Falcini přijde, to může. Ano. Já ho zabal na jenom ráno? Ale auto. To je škodovka. To je mají pudy. Je taky, jak taky pudink. Pudink! Ej! Co je pudink? Pudink! Mě to nedalo náboje, ty vole, ty rozbitý to na to. Ty vole, všechno, co ti nedá, co chceš, tak říkáš, že je rozbitý. Jak je to rozbitý? No! A tady jsme vážně měli končit. Tady nám teďko nahodí překřít auto, ovoco. Čekaj. Tak nechodí nám sem auto, škoda. Ten negr za mnou mě málem zabil. Já jsem před tebou. Já myslel jinak čeho negra. Jo, jo. Pro tentokrát se byl výjimka, troller. Jej. Víš, já si potom natáčení a pohraní musím mít takovou kule, no mě bude strašně bolí hlava. Mě taky, a musím tady sami být. Nemusíš. Auto! Kamaz, to je Kamaz, myslím, že. Ne, to je Octavka. Je to ručopo. Je to zkusíme, nestřílejte nic. My jsme to dřív než ten vrtulník, hele, já tam v tom půl potom chtěj. Hej, nigga! Odkud? Lečit. Poprvé, ono mi zabítá, Helena. Ups, špatný hráč. To flykill, jak láska. Slice to do helikopta. Zavřete to. Ne. Tak čau.
Dobrý, já nevím, že můj slajky, jo. Ta lala. Já tady budu půjít. Hele, kydru vajíčko. Půl Hunter, jo, tak to nechte na mě, to nechte na mě. Já jsem, okno. Já jsem to furt do žaludku. Hej, ty headshoty necháme to na mě. No, ty si myslíš, že by já z bloku mi si dal headshot, jo? Jde to. Je to skoro nemožné, ale jde to. Já jsem to udělal. Co tady chcete? Postel. Hej, on už... Hej, to byla obsluha, on nám otevíral dveře a trona v něj skočil a on se lečil. Jdeš do držky? A máš to. Máme jeden School Hunter. Medic. Další headshot. Jdeš. Abyste zkontroloval, jestli náhodou nemám křipku nebo tak. Jo, hey. Tak jdu. Hej, posem! Hej, ne, to jsem nechtěl tady. Výborný. Oj tak. Krávo, Silent je dobrý. Tady byly schody, no to je jedno. Asi si tady na tupáč. Tady je. Náštěvá! Tady je. Jak odletěj z těch dveří. Dump! Wouldn't leak my ammo. A to odpalím. Já to odpalím. Já taky. Pojď tam vybouchne dvakrát. Oh shit. Hej, ve životě. Pánome. Jsi zlatý. FBI. No, to je tvoje kalhoty. Moment, vidíte. Já jsem to odpačil. Já chci. Počkej. Jo, takhle. Oh, no. Do prdele. Negr, po mně jde. Ne, já po tobě nejdu. Ty šikana. Děkuji. Pojď Gádio, stavit. Oh, tož mají ta lala. Negr vám teďko zachrání život. Ty spáč. To pro mě nesmím spáč. Pojď mu koupím karamel. To je rasistický. Ej to auto se tady najednou objevilo. You don't say, Warface. Warface lidi. To je horší jak Frostbite. Ale kde jen po mně? Ano, tam. Jo no, víte co je horší než Frostbite? Krajtek. Hej, Cylon, healy. Teda ne, ne, healy. Jo. Hej. Sedl si to mám na toho na Cylona. Vykaj! Těli. My jsme dali toho School Huntera. Thank you. Close the door! What? Takový puk? Dáme po nich přijet, pobíjeme. Já, do držku. Dobré, poslední mi se už konec, už to končí, už to teďko přímo teďko to je, ježišmarja. Double racist time. No. Já jsem si asi neudělal level, že jo? Ukáž? Ne. Protože mi to dělá na svatá hra. Nezbývá 98% do čtvrtýho levu. Nebo do kolikátýho. A mám nejvíc asistence. Jej! A já nejvíc nečertů. Jej! Bude to v popisku videa. Budete tam mít Steam na mě, Skype na mě, TeamSpeak na můj klanovej server. Ten době z vás hraje Armu 2, pešle Robin a Armu 2, tak se samozřejmě napíše do komentářů, aby to jsem připojil dalšího klanu. A... Jsem odpojil. Jo. A je tam i webová stránka, náš klan a tak dále, takže pokud se chcete připojit, tak tam napíše do komentářů, můžete si něčeho hát. Tak, dejte like. Já tě pozvu na Versus. Ticho buď už. Dejte like, odběr, do oblíbených. A sdílejte s kamarádama, s kamarádkama. Jo, tak se mějte zatím, čau.